Ahoj děti, podíváme se na stranu 5, prázdný kruh, cvičení 1. Přečteme si zadání. Napiš. Než se pustím do psaní, prohlédnu si tyto hodiny. Kolik je tam hodin? Velká ručička ukazuje nahoru, takže to bude celá hodina. 1, 2, 3, 4, 5. Malá ručička ukazuje na číslo 5. Takže na těchto hodinách je pět hodin a my se číslici pět naučíme psát. Píše se dvěma tahy. První tah začíná tady nahoře. Dolů zastavíme se špička a oblouk a dopíšeme čárku. Takže krček, bříško, čepička. Několikrát obtáhněte a naučte se psát pětku.